Jo. No. Dnešního a prvního dílu oblast zajímavé. Ale ty taky říkej. Takže zatím se nic neděje. Až na ty dvě kočky. Jo. Dneska je hezký sluneč. Cyklisti. Cyklisti, kde? Už nejsou. Skoda. Hej tam. Dívejte se. Jo, další. Dneska je Auto, dívejte, auto. Je auto, ty. To je zajímavé auto. Zelený, pamatuj si to. S PZ-kou, dělej. Jo. Hyundai. Hyundai, to mi nic nepomohlo. Sice to už trvá něco. Asi tak. Hej, tam. Jo, ta babka se tam jde vzlákat. Hej. To tady nebude. Řečeno, vidíte. Škoda, že to nejde. Hej, tam ještě někdo je. Kráčku. Ať ti to nespadne. Jo. Ne, počkej, tady budu já. Vidíte tu babu? Je moc sežitňané. I když hledá, že? Tam ten dům se ožral. No jo, to je konec. Nic moc sice, ale to byl začátek.